Evropy. Ahoj všem a vítejte na finální přednášce Prism.io Akademie. Já jsem Balint Fabok, jsem manažer prodeje východní Evropy a je mi ctí pokračovat po Biance a mluvit o biznisové příležitosti kolem Prism.io. Jako připomínku v průběhu předchozích 3 přednášek jsme pokryli spoustu důležitých témat, jako evoluci biofotonického skeneru, technologií za Prism.io, jak používat Prism aplikaci, certifikované produkty Prism.io a záruku vrácení peněz. Většina z vás už viděla tato videa, nicméně pokud jste ještě neviděli, tak jsou k dispozici tady ve facebookové skupině. Dnes bych chtěl mluvit o relevantnosti Prism.io v našem biznisu a té příležitosti, kterou nabízí toto zařízení. Lidé kolem celého světa redefinují, co znamená wellness. Hledají silnější spojení mezi jejich každodenními zvyky a jejich celkovým well-beingem. A my věříme, že data mají tu sílu ukázat, co je důležité v tomto směru. Moderní wellness je o znalostech, našem zmocnění a o tom, že jsme ve spojení s naším tělem. A pro vás, jako naši brand affiliaty, to odemyká novou cestu k růstu, vedení a inspirování ostatních tím, že jim ukážete tu zkušenost, která je měřitelná a má smysl. A jsme na začátku momentu, kdy wellness začíná být personální, inteligentní a propojená. Existuje rostoucí tendence lidí, kteří chtějí sledovat a měřit rutiny a progres v každém aspektu našeho života. My sledujeme naše kroky, náš spánek, naše výdaje, čas obrazovky. My měříme téměř všechno a co se týká wellnessu a wellbeingu, tak většina lidí se většinou spoléhá na odhad. Berou doplňky stravy, jí barevné jídla, ale nemají cestu k tomu, aby viděli, jestli opravdu ty jejich úsilí dělají nějaký rozdíl v jejich životě. S Prism.io se to mění, protože během 15 sekund vám to dodá personalizovaný vhled do úrovně karotenoidů ve vaší kůži, což umožní individualitám se propojit s každodenními rozhodnutími a měřitelnými výstupy. Je to více než zařízení, je to most mezi vědou a technologiemi a lidskou touhou porozumět naší wellness cestě. A co činí Prism.io speciálním? A jak jsem už zmiňoval, personalizace. Lidé už nechtějí nějaké všeobecné nebo unifikované rady, chtějí rady na míru. Za druhé, propojené žití, chytré daty řízené zařízení jsou součástí každodenního života a tento sektor roste více než 20% každý rok. A za třetí, důvěra ve vědu. Konzumenti chtějí efektivní a wellness řešení a Prism.io spojuje všechny 3 věci dohromady, je personalizované, propojené a postavené na prokazatelné vědě. A
toto nové zařízení je vytvořeno na základě více než 20 let zkušeností ve vědě, expertízy a tady ta data jsou dána do jednoho chytrého zařízení a během pouhých 15 sekund vám to dodá rychlý vhled, který vám dá podklad pro velmi silnou konverzaci ohledně personálního wellbeingu a je velmi jednoduché k použití kdykoliv a kdekoliv a je k dispozici širokému publiku. Takže toto možná slouží jako klíčový prodejní bod. A stojí za ním biofotonický skener a jeho technologie Prism.io prezentuje další evoluci v personalizovaném a propojeném wellness. A více Prism.io vzbuzuje zvědavost a vytváří zajímavé konverzace a propojení a hraje zásadní roli ve zvyšování povědomí a pomáhá lidem stát se více vědomým, co se týká jejich wellness rozhodnutí. Teď se pojďme podívat na Prism certifikované produkty a nebo lépe řečeno doplňky stravy, které můžou být považovány za pilíře budování biznisu s Prism.io. Prism certifikované produkty jsou designované k tomu, aby zvýšily Prism score. Jak zmiňovala Bianca, Prism certifikace odráží to, že naši vědci jsou si vědomí toho, nebo věří tomu, že produkty můžou viditelně zvýšit vaše karotenoidové skóre a když je tento produkt označený Skin Carotenoid Score certifikovaný anebo Prism certifikovaný, tak můžete věřit tomu, že to konzistentní používání vám zvýší vaše skóre. A tyto certifikované produkty prezentované na dalších slajdech, tak a jejich efekty budou zmiňovány jako ta připomínka a pokud byste se na ně chtěli více o nich dozvědět, tak se můžete dozvědět v té uzavřené skupině anebo na produktových stránkách, které najdete na našem webu. Máme tady Lifepack, JVI, Beauty Focus Collagen a Beauty Focus Multi Beauty. A tyto nás přináší k budování předplatného, protože Prism.io je úžasným nástrojem ve vašich rukách, když představujete tyto produkty novým prospektům a novým zákazníkům. A tím bych vám chtěl ukázat 3 typické příklady, které jsou v souladu s různými přístupy biznisu. V příkladu 1 se zaměřujeme na jeden Pharmanex produkt, to je kolagen. V příkladě 2 tak se zaměřujeme na kombinaci nejprodávanějšího produktu Pharmanex, což je Lifepack a Marine Omega, to je ADR balíček. A 3. příklad je o širší řadě Pharmanex produktů a je to Prism.io Wellness Essentials balíček. V těch příkladech, abychom měli jasno, tak používáme cenu v eurech. Za prvé si představte, že máme brand reprezentativa,
který se koncentruje exkluzivně na to, že prodává Collagen Plus skrze ADR měsíčně. Ona bude mít předplatné 12 zákazníků a zapíše 4 brand affiliaty v její skupině, kdo udělá to stejné. Tato struktura jí umožní se kvalifikovat na 8% selling bonus, tím, že dosáhne minimálně 500 DCSV a stejně tak 12% affiliate referring bonus. A navíc, tím, že dosáhne 3004 GSV, tak si také vydělá navíc 10% building bonus. Teď si představte tento model, že roste dál tím, že se její skupina bude rozšiřovat a její tým se bude duplikovat stejný přístup. Ta konzistentnost ADR předplatného jí umožní se zaměřit na nárůst jejich zákaznické základny a bude podporovat brand affiliaty v tom, že budou budovat svůj vlastní biznis. A navíc v tomto příkladu záleží na tom, jaký máte titul, ať už je to gold nebo více, můžete získat leadership bonus. Vidíte ta čísla na slajdu. V druhém scénáři máme brand reprezentativa jako příklad, který se zaměřuje na prodej populárního lifepacku a Marine Omega ADR balíčku. Ona osobně registruje 8 zákazníků a prodá jim lifepack a Marine Omega a také registruje 3 brand affiliaty, kteří udělají to stejné. Tato struktura jí umožní kvalifikovat se na 8% selling bonus tím, že dosáhne 500 DCSV, stejně jako 12% affiliate referring bonus. Ten building bonus v tomto případě je pouze 5%, protože GSV je 2158, takže brand reprezentativ nedosáhne 3000 GSV, což by bylo potřeba pro 10% building bonus. Toto by bylo dostatečné pro například brand reprezentativa, aby si udržel svůj titul. A pokud zvýšíme to číslo těch zákazníků na 12 a číslo brand affiliatů na 4, na tom příkladu s kolagenem building bonus by byl 10%, GSV by bylo 4047. A celkový příjem by byl 1074,75 euro. A znovu, v závislosti na titulu, dosaženém titulu affiliatem, ať už je to gold nebo výše, tak může být získaný i leadership bonus. A abych zdůraznil tu různorodost možností, tak jsme chtěli také ukázat větší balíček. A v tomto případě je to biznisový balíček, což by vám mohlo přinést ještě vyšší příjmy než předchozí scénáře. A samozřejmě v závislosti na tom dosaženém titulu, tak můžou být získány také leadership bonusy v tomto příkladě. A tyto produkty, prodeje produktů, my se můžeme dosáhnout našich cílů, ať už jsou to success tripy a předplatné, to, že získáme vyšší titul, to, že si udržíme současný titul, anebo to, že se dosáhneme našich GSV a DCSV, abych zmínil jenom pár příkladů z těch všeobecných cílů. A na tomto slajdu tady můžete vidět další výběr našich doporučených ADR a biznisových balíčků z různých kategorií těch prodejních objemů a to vám dává základní nástroj efektivnímu vývoji vašeho biznisu. A
protože se naše produkty věnují pomáhání, zlepšování naší krásy a well-beingu, tak je další benefit, jak už pravděpodobně víte, podobně jako s S3 skenerem, naše certifikované produkty Lifepack Plus, JVI, Collagen Plus a Multibeauty, tak se na ně také vztahuje záruka vrácení peněz. Tady ta garance odráží ten závazek společnosti vysokým standardům a to, že stojíme za tvrzeními ohledně našich produktů, stejně jako kvalitu ingrediencí, které získáváme z těch nejlepších zdrojů a ukazuje také důvěru v tu efektivitu našich vlastních produktů a tu vědu, kterou máme za našimi složeními a to vytváří tu další důvěru mezi zákazníky. Brzy s vámi budeme sdílet další informace ohledně tady této garance na speciální webové stránce. A protože plánování je klíčem k úspěchu, tak jsme vás chtěli pozvat, abyste se připravili na ten rok a abyste si nastavili ty cíle pro tento rok. Tady máte několik otázek, které vám můžou pomoct zaměřit se na vaše kroky k úspěchu a ujistěte se, že váš biznis funguje tak, jak chcete, tím, že budete sledovat pravidelně vaše cíle, například na měsíční bázi. Prism.io aktiva jako různé typy fotek, edukační videa, produktové stránky, prezentace a bannery můžete už najít na Bindru. Můžete je tam najít po tom, co se přihlásíte do Nuskin účtu na našem webu a poté v knihovně Aktiv. A dole v menu je sekce Prism.io. Tyto materiály a dokumenty jsou k dispozici zejména v angličtině, ale ten web bude brzo aktualizovaný s překlady do lokálních jazyků. A jako připomínku bych vám chtěl říct, že pokud si uděláte krátký kvíz po tomto finálním webináři, tak dostanete tento certifikát, který ukazuje a dokazuje vaši znalost tohoto úžasného zařízení. A ten kvíz s vámi budeme sdílet ve facebookové skupině a prosím, nezapomeňte označit někoho z vašeho týmu pod tímto videem, abyste sdíleli ty informace a stali se experty na Prism.io. Takže toto byl čtvrtý a finální webinář Prism.io Akademie a za celý tým, včetně našeho marketingu, produktových specialistů a kolegů z prodeje, bych vám chtěl poděkovat za vaši pozornost a pokud máte nějaké otázky nebo feedback, tak je prosím s námi sdílejte. Přeju všem krásný den a uvidíme se v dalším videu. Ahoj všem.